Čusté řete je žlut, já vás vítám u dalšího videa a já doufám, že už tentokrát konečně jako přesunu cestovat jako blázen někam třikrát za týden. A protože jsme aktuálně neměli čas po releaseu nový expanze Rise of Shadows na to dávat dokupy videa na zajímavý deky a rozebírat detailně každý valík, tak jsem se rozhodnul vzít 10 nejpopulárnějších strategií, které aktuálně fungují, který mají, řekněme, přes 50% win rate na celém spektru celého ledru. To znamená, že počítáme samozřejmě i hráče na ranku 25, ale pak počítáme i hráče, kteří jsou top 10 v legendě. A zkusit si představit ty jednotlivé strategie tak, abyste se mohli kouknout na to, co budete tentokrát třeba stavět. Konec konců začínají Velikonoce a je mi úplně jasný, že spousta z vás teprve teďko naskakuje do toho vlaku, který mu říkáme Rok draka, a zajímá vás, který balíky máte hrát. Důležitá informace, poslední, ty karty nebo ty listy, co vám ukážu, tak nejsou kompletní balíky. Je to kvůli tomu, že ještě stále nejsou žádný, bych řekl, na 100% hotový listy, protože stále se i v některých nejkonzistentnějších balících, jako je třeba ten Porygon, mění jedny, dvě, tři, čtyři karty. A ono třeba změnit tři karty, to je 10% balíku, to může celkem hodně změnit strategii toho listu, takže doporučuji experimentovat, protože aktuálně ještě stále je s čím a řekl bych, že to, co vy teď potkáváte, se může kdykoliv změnit. Půjdeme dnesky od začátku. Nejpopulárnější a řekl bych, že aktuálně nejsilnější balík i s největším bitratem přes celý jako spektrum ledru, tak je bez problému Tokendroid. Tokendroid je balík, který byl tak trošku jako mimo, řekněme, naše zorní spektrum první tři dny, protože všichni experimentovali s Variorem, všichni experimentovali s Rogunou a potom najednou se tady prostě vyrojil jakoby velice kvalitní balík, který je perfektní v několika věcech. Za prvý má všechny, bych řekl, dobrý vlastnosti starého agresivního druida, který prostě spamuje board nějakýma jedna jedničkama a dva dvojkama, ale zároveň má hrozně moc survivalu, který vám zajistí potom možnost zautočit s těma minionama, úplně ideálně podpořený třeba Blessing of the Ancients nebo Savage Roarem a tak dále a prostě ze spoustu dalších věcí. Některé karty se ukázaly, že jsou opravdu extrémně silný, jako je třeba The Forest Aid, protože to, že ta karta má Twin Spell, tak vám zajišťuje to, že vy stále jako máte prostě s čím na protivníka tlačit. A pak jsou tady některé karty, které se ještě stále testují, jako je třeba Mark of the Loa, z Rastakhan z Rumble a tak dále. Doporučuju tady ten balík, pokud nevíte, co si postavit. Ten balík je extrémně levný, extrémně funkční a věřte tomu, že vás všichni budou nazývat, bych to řekl, vulgárními. Prostě nám budu říkat, jste kreténi, že to budete hrát, no dobrý, tak jdem dál. Střih, nebudeme nic stříhat, my to zvládneme. Tak druhý balík, který se aktuálně celkem jako hodně hraje a který je na vlastně druhém místě z těch 10 strategií, tak mě překvapil. A je to Mech Paladin. Je to, řekněme, takový přechod mezi Secret Paladinem, který jsme testovali, kdy my jsme vlastně šli all in, hráli jsme všechny karty, které pracují se Secretama, a zároveň jsme prostě končili třeba občas v nějakém 6-7 kole. Tak tohleto je balík, který má vlastně všechny ty vlastnosti toho Secret Paladina, ale třeba nehraje Secret Keeperky a místo toho tak se spolíhá a pracuje s něčím jako je midgame. Je to doplnění kartami, jako jsou třeba Velpové, Kangor's Endless Army z Doomsday Projectu, samozřejmě to končí Tyrionem a potom podpořený občas některýma tech kartama, který si myslím, že by mohla být celkem jako zajímavý. Tohle je balík, který jsem neskoušel, takže nedokážu detailně nic hodnotit, ale věřím tomu, že tohle je přesně to, co jsme od toho balíku chtěli, nebo od té strategie, že jsme to chtěli, protože bychom věděli, že nebude Secret Paladin dobrý samostatně kvůli tomu, že odrotoval Divine Favor, ale takovýhle balík, který je od začátku hrozně agresivní a pak najednou zpomalí a přichází do takové ty války na value, tak je velmi zajímavý. Konec konců midrange balíky jsou ty nejlepší. A kdo se mnou nesouhlasí, tak má hroznou smůlu. Třetí balík, který potkáváte asi opravdu hodně často, tak není nikdo jiný než Bombardier. Bombardier je zajímavý v tom, že řekněme ve vyšší legendě už ten balík tolik jako nepotkáváte, protože se hráči naučili proti tomu balíku celkem jako konzistentně vyhrávat. A nicméně pořád je to balík, který
Je, na jednu stranu hodně otravný, protože vy nemůžete velice často bojovat proti nekonečný value z karet, jako je samozřejmě Dr. Bombit Genius. A pokud ten balík má jako velice kvalitní křivku, tak se vám občas může stát to, že tam přiletí Blastmaster Boom se 6 Doombotama v 7. kole a to najednou prostě může být samozřejmě jako dost často konec, zvlášť pokud hrajete nějaký balík, který má velice špatnou early gameu a nestíháte to jako zabít. Je to balík, který je na watchlistu, řekl bych, že přesně jeden z těch listů, který ano, my víme, že je to silný, ano, my víme, že to existuje, ale co je s tím balíkem problém, tak je jakoby není zábava proti tomu hrát. Ovšem, je otázka, jestli tohle je přesně ta věc, po který Blizzardi jako půjdou, a nebo se třeba dočkáme časem nějakého buď nerfu některý z těch karet, která v tom listu jako je, jako je třeba Omega Devastator, a nebo třeba zjistíme, že by nám za pár týdnů mohli odrotovat zbylí hrdinové. Což by teda by the way bylo velice a jako dobrý gesto od Blizzardu a myslím se, že by to hrozně jako srovnalo tu metu overall, protože Hagata, Dr. Boomit, Genius a samozřejmě i hrdina Zul'jin, hrdina pro Huntera jsou velmi jako silní, nicméně ta nekonečná value je právě jedna z těch věcí, která zmizela ze zbytkem DKček, jako byla třeba Jaina, Gul'dan, Malfurion. A myslím si, že tohle je jedna z těch věcí, která do této aktuální jako čerstvý mety prostě jako nepatří. Nicméně, balík je to samozřejmě pořád velmi silný. Pokud se chcete zahrát, tak už asi stejně hrajete a doporučuji si ho zkusit. Ale pak bych si nepředával hráče po hře. Čtvrtý nejsilnější balík nebo nejsilnější strategie, která aktuálně na metě je, tak je Temporguna. Je to balík, který naprosto miluju, je to balík, který je dynamický, zábavný, zajímavý, má to úplně všechno, reagujete na agresivní balíky, na midrange strategie, se kterýma event tradujete, do late game můžete hrát třeba Heist Barona, do Zarok z Crowny, nebo případně do Vandy, do Shadow Stepu, do dalšího Heist Barona, do další Zarok z Crowny. Ten balík může hrát třeba Myru, může hrát třeba Nomiho, toho šéfkuchaře, který vám pozvihne celou kuchyň a potom zapálí protivníka. Tohle to je, dle mýho názoru, nejzábavnější balík za několik let, co jsem Hearthstone hrál. Je to naprosto úžasný. A pokud jste ten balík ještě nehráli, tak doporučuji se ho zkusit, protože pak se budete bavit. Hry s tím balíkem většinou nekončí, ale nejdou přes 10 minut. Ale v některých případech může být velmi zajímavý si podívat na late gameu, kdyby pracujete s kartama, které vám dávají hodně damage, nebo dávají protivníkovi hodně damage, a vám dávají hodně value, jako je třeba Vagglepicka, do Greenskina, do Shadow Stepu, do Greenskina a tak dále. Balík, který bych řekl, že je velmi nedoceněný, a myslím se, že o Temporoguně ještě uslyšíme, buď v této verzi, anebo v nějakých jako spoustě ještě jiných. Konec konců já si myslím, že Nomi ještě neřekl svoje poslední slovo, a Tess taky přece jenom ještě ne, že jo. Další balík, který byl velmi populární od prvního dne a trošku jako popadal, ale je pořád velmi silný, tak je Murločí šaman. Vy jste viděli dvě verze, které já jsem hrál na streamu, jedna byla jenom Murloci, právě se Scargillem a s Bloodlustem a potom jenom s Agátou. Pak druhá verze, kterou jsem zkoušel, tak byl takový midrange šaman, který třeba hrál i 2-4 žáby a prostě spolíhal na to, že vy zahrajete někdy jako na konci hry prostě Bloodlust a protivníka vždycky zabijete na ten Bloodlust. Obě dvě ty verze jsou poměrně silný kvůli jednomu zajímavému, kvůli zajímavé věci, a to je to, že se aktuálně nehrajou kravové. Aspoň teda tam, kde jsem já hrál, tak od ranku 5 do nějaký vyšší legendy se prostě nehrajou kravové. Takže je tam taková zajímavá berlička, že prostě pokud přijdou zase krabové na metu, tak budou murloci jako úplně nehratelný, ale pokud jako krabové nejsou, tak murloci jsou docela playable. Je to klasický agresivní balík, který ale je zajímavý v tom, že vy máte hrozně moc karet, které můžete použít do budoucna, a to primárně kvůli nejsilnějšímu dvoudropu celé expanze, a to je Underbelly Angler, který je úplně absurdní, a když ho zkombinujete třeba s dvouma murlokama, tak ta value, kterou vám vrátí na zpátek, dokáže bezpečně rozhodnout jako na jednu hru, a myslím si, že jste určitě minimálně jednou proti nějakým murlokům prohráli, protože sami víte, jak strašně painful občas proti tomu hrát je, zvlášť těch prvních 5 kolech. Tak, další list, tak je list, který jste viděli už taky u mě na YouTube, a je to Mech Hunter.
balík, který spopularizoval Firebat, balík, který mám strašně moc rád, který má dvě verze. Jedna verze je velice agresivní, kde hrajete karty jako je Mecharoot, Bombtoss, Venomizer, Explodinátory a prostě to hrajete jako takový zoo, kdy protivníka zabijíte i těma bombama. A druhá ta verze tak je ta víc kontrolní, kde spolíháte na Urzatrona a potom na třeba Nine Lives, Oblivitrona a prostě hrajete na value, kde vy se snažíte postupně protivníka zabít buď velikýma mechama díky magnetizu, anebo si vystavit takový board, který protivník nemůže removnout, protože ho máte třeba plný deadrattlů. No a protože my všichni víme, že karty jako Defile a Spall, kromě Godfreyho jsou pryč, tak je dneska celkem jako problém takovýhle karty efektivně zabít, pokud nemáte Silence, anebo třeba pokud nehrajete toho rozbíječe mechů z Boomsday Projectu. Další list, který je teď velmi populární, který mě extrémně baví, tak je Big Mage. A někdo tomu říká Khadgar Mage, já s tím nesouhlasím, protože Khadgar je akorát jedna jediná karta v tom balíku a Khadgar se ve spoustě těch verzí i nehraje. A Khadgar samozřejmě vám strašně pomáhá s kartami jako je Conjurer's Calling, Power of Creation, nicméně vy ho nepotřebujete. Vy děláte to, že si plníte ruku, abyste mohli zahrát Gianta, a pokud vám protivník toho Gianta nezabije v jednom kole, tak vy vytradujete Giantem, potom zahrajete Conjurer's Calling a vypadnou vám z toho buď to dva Gianti, anebo 7-8 Taunt a právě Giant, anebo třeba dva ty Taunti. A takhle vy můžete prostě pokračovat. Ten balík má hrozně velikou utilitu, má strašně zajímavý vysoký dropy, jako je třeba Astromancer a i Kalegos se v některých těch verzích hraje. Nicméně, ten balík má veliký problém logicky proti agresivním listům. Je to přesně jeden z těch balíků, který má trade-off v tom, že má hodně slabou early gameu, ale zase má opravdu velice silnou mid gameu a trošku slabší late gameu. Takhle kdyby vypadal každý balík v Hearthstoneu, tak by myslím, že ta hra byla výrazně jako zábavnější, ale vzhledem k tomu, že ten mage se hraje poměrně hodně, tak si myslím, že to je balík, který by vás mohl velmi, velmi bavit. Pojďme dál. Jedna ze stálic, která se stále jako drží, tak je Midrange Hunter a je to zrovna právě asi jediný balík, který občas někdy hraje nějaký kravy proti Murlockům, když záleží jako na kterém ranku na ledru se jako aktuálně vyskytujete. A ten balík je prostě pořád jako stejný. Master Scully, Savannah High Mainy, Dire Frenzy, Spring Pove, do toho nějaký ty triky a další velice důležitý drop, který vyšel v nový expanzi, a to je Henge Clan Hogsteed. Kdy právě vy můžete vytradovat, vyvolat 1/1 Murloka, zahrát si svýho kraba, máte 3/4, anebo prostě jednoduše budete tlačit a tlačit a tlačit a potom protivníkovi narvete do análu hyenou a ve většině případů na to vyhráváte. Ten balík velice dobře asi znáte z minulých expanzí, jeden z nejlevnějších listů, který tady aktuálně je a který, ať se tváří jako tupý agro, tak zahrát ho perfektně je velmi těžký a může to být zajímavý balík třeba pro nováčky, který mi takhle poslouchají, že se můžete otestovat a zkusit se něco s tím balíkem zahrát, tak abyste si vylepšili svůj skill ve hře. Tak když půjdeme dál, tak tady máme další balík, který se taky už určitě potkali a to je právě druhá verze Variora, která se aktuálně hraje a to je kontrolní Varior. Vy jste možná mohli namítat, jaký je mezi nimi jako rozdíl, protože Boom Warrior je taky vlastně jako kontrolní Warrior, protože oba dva ty balíky hrajou třeba Elysianu, samozřejmě doktora Booma, Mad Genius a tak dále. A je to tak, že ten kontrolní Warrior tak hraje karty, které přerušují komba, jako je třeba Hecklebot, jako je třeba Unseen Saboteur a potom samozřejmě value zbraně, jako je Super Collider. Je to jeden z těch balíků, který jsme tady měli kdysi dávno, ještě za dob GVG a PGT, kde se třeba hrála Justicárka a samozřejmě jste měli jako lepší abilitu a lepší armor. A tady ten balík je vlastně úplně stejný, kdy on vás prostě zabije na fatigue. To je vlastně jeho, nebudu říkat jako jediná victory kondice, ale je to ta nejčastější victory kondice tohoto balíku. Je dobře, že máme ve hře balíky, ze kterou trvají hry půl hodiny. Je to naprosto OK. Existuje na to counter? Bez problémů. Zabijte ho do pátého kola. Přeji vám hodně štěstí. A poslední, desátá strategie, kterou vidíte teď na ledru asi hodně často, tak je Zoolog. Zoolog přežil, a to primárně kvůli kobercům a kvůli Rafámovi. Aktuálně se hrajou nějaký dvě různé verze. Jedna je ta, co já mám třeba
už několikrát jako na YouTube a na Hardpovnu, kde vy primárně právě pracujete s tím kobercem a s jednotropama a potom případně hrajete na Fama. Ta druhá verze, to je ta populárnější a upřímně asi bych řekl, že i teďko lepší, tak je ta, že tam hrajete Scarab Eggy, Evil Geniuse a používáte i value třeba z Luckys a z dalších karet. Ten balík je hrozně konzistentní. Ten balík utrpěl to, že už nemá Kaleseta, ale to vůbec nevadí, protože máte Grim Rally. A protože do Rally můžete nacpat většinou nějaký jednomanový blbosti, jako je Mecharů, tak by vám nemělo vůbec jako vadit obětovat nějaký jednodrop za to, že se tady vylepšíte kompletně celý board. A konec konců to vejce se tady kdykoliv rozbíče. Takže opět jeden z těch balíků, který zůstaly. Dámy a pánové, toť nějaká, řekněme, aktuální meta, která se ještě stále a stále mění. Každý den přicházejí pořád nové a nové strategie. Aktuálně je třeba hrozně populární Lucenbark Druid, který zase začal hrát jako včera, takže na to ještě k tomu ještě nemáme data. Nicméně věřím tomu, že pokud třeba teď přes víkend plánuje něco testovat, otestujte si tyhle ty balíky. Jeden z nich se vám bude určitě líbit. Já vám přeju hodně štěstí v Rise of Shadows a my se uvidíme u dalších videí. See ya.